Čusem se všelika, dneska už vidíte z dalších Little Nightmares, ale lidi, dneska budeme pokračovat dál. Minule jsme se dostali tady nahoru po tom výtahu a já osobně jsem docela dost zvědavej, co nás bude vlastně čekat dál, protože nevím, co mám jako reálně očekávat, když vylezeme tady ven do toho města zase, jak tady vše prší, to je úplně šílený, až to přidává na té depresivní atmosféře, to je strašný. Jsem to fakt zvědavej. Lidi, doufám, že se vám bude líbit, pokud jo, hoďte like a když tady bude přes 500 likeů, bude to fakt paráda a... Wow, počkej, tamhle nějaký maják? Nebo to je vysílač tý nějaký tý stanice, která hypnotizuje ty lidi? Víte, co mám na mysli? Tamhle tam nahoře ta koule tam, to je fakt docela jako divný, no. Jo, hele. No, mi to jakoby ukazuje přímo na tu, na ten vysílač. Ještě k tomu, ta děsivá hudba k tomu, ty kráso. Sorry, ta hra je tak depresivní, až je to prostě nádherný. To je úplně šílený. To je úplně šílený, ty kráso. Vypadá to fakt parádně. Nevadí, my se musíme teda teďko koukám, že asi dostat tady sem nahoru, protože musíme tamhle na druhou stranu, takže jo, díky, Six, pomohla jsi mi a já ti pomůžu, ne, na druhou stranu ti pomůžu. Šup, šup, šup. Skákej, tak, a já ti pomůžu tamhle nahoru. Ona tam přeskočí, ale nevím, jak to tohoto dopadne teda. Jak ona mi pomůže? Jako vážně, že tam mám já přeskočit? To si se mi nějak srandu, ne? No tak dobře, jdeme běžet. Běž, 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 běž a chyť se. Tu tak nečekal bych, že já doskočím takhle daleko. Fakt bych to nečekal. Najdeme něco tady? Vypadá to, že tady nenajdeme nic. Čekal jsem, že tam bude třeba taková ta šedá postava, ale evidentně tam není vůbec nic. Můžeme jít dále nahoru. Dobrož, tady nejspíš mi bude muset ona zase pomoct. Takže si tam prosím tě stoupni a vyskoč nahoru, tak. Můžeme jít dál. Paráda, můžeme vylézt nahoru. Sakra, ten vysílač je fakt děsivý, jak tam prostě jakože v vozovkách jak Sauronovo oko z Pána prstenů lidi. Prostě taky, vidí všechno, co se kolem děje. To je úplně fakt děsivý. Myslím si, že se možná tady v tom asi tvůrci té hry inspirovali tím Sauronovým okem, je to možný? Je to možný. Hele, vyskočíme tady nahoru. A vejdeme do baráku, aspoň už nebudeme konečně tady v tom dešti. Jo. Takže tady nám prší teda do baráku, což to je to nejhorší, co se vám může stát, zvlášť třeba po nějaký vichřici nebo takhle. Aha, a oh, počkej, co se děje? Tady se nám to trošičku bortí, ale jsme v cajku. Nevypadá to, že jsme v cajku. Dělej. Trošku se nám to víc bortí, takže měli bychom možná asi zdrhat. Mám takovej blbej dojem. Zdrhej. To není moc dobrý, dělej, běž. Jak to, že ta Six je vždycky rychlejší než já? A ještě k tomu já jsem skočil dolů a Six to tam uzemnilo. Ne, počkej, to se mělo stát. Oh, ne! Počkej. Six je mrtvá? Není mrtvá. Vytáhni, pomocí. Dělej. Vytáhni, dobrý. Ježíš, já už jsem se lekl toho, že ona by třeba i přišla o nohy nebo něco takového. Dokážeš vstát? Ne. Nedokáže vstát. Jo, jo? Ne, dobrý. Fú, já nevím proč, ale já jsem tam... Sakra, naše svítilna je v hajzlu. Já jsem si myslel, že ona kroutila hlavou jakože ne. Ne. To vy pokakánce. Tohle už nedám, takže dobrý, já už myslel, že teďko Six budeme muset normálně táhnout. Nebo nějaký prostě vzít na ramena nebo něco takového. Dobrý, tak jo, vám mi zase pomůže. Zvlášť teďko po takovýmhle srázu se divím, že mi ještě dokáže pomoct. Otevřeme takhle dveře a koukneme si, co nás tady teda teďko bude čekat. Co to tady sakra je nějaký týpek na tom obrázku? Proč mě přijde, že tady jsou jakože kresby... Z té televize, vidíte to, tady je jakože nakreslená televize a v tom je oko. Tady je to oko a vedle toho je nějaký ten chlap a ještě nahoře máte taky nějaký, jako vypadá to jak televize. A jsou v tom ty oči. To se mi moc nelíbí, nechci nic říkat, ale možná ten týpek, jestli náhodou nebude další boss, anebo jestli náhodou právě nevede tu televizní stanici, ne, jestli náhodou není v tom majáku a on ho celý řídí. Je to možný. Je to hodně možný, si myslím. No pojďme se ale mrknout dál. Ne, kámo, další televize. Já si srandu. Pěkně.
No dobře, tak co mám teda jiného zase dělat? Jdeme zase do televize, takže aspoň uvidíme nějakou další věc, co se tady sakra děje, jako v té televizi, no. Jako já tam nerad půjdu, ale bohužel, vždycky jako tam k tomu musíme, no. 12 potom musí Six zase vytáhnout odtamtuť. Tak jo, jdem se tady tohle držet a jdem to teda nějak zase naladit, to bude celkem zajímavý. Musíš to naladit nějaký jinak, takhle. Dobrý, tak teď to prosím tě naladit zase jinak. Takhle. Ještě jednou. Takhle. To už by měl být ideál. Jsme tam. Tak teď jsem na to fakt zvědavý, jestli nás ta Six nechá dojít až k těm dveřím nebo ne. Jestli nás nenechá tam dojít a zase nás vytáhne. Já si myslím, že nás vytáhne. Ještě to oko nahoře. Nebo nás tam nechá? Kámo, já budu moc otevřít, to si děláš srandu. Co se stane, když otevřu? Co to tady je? Co je za těma dveřmama? Fakt tam je ten týpek, kterýho jsme viděli na tom obrázku. To je jak Slenderman. WTF? Hele, on nás vidí. Dělej, dělej, běž, vstaň. On jde za náma. On si pro nás jde. Ne, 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 ne. Ty ruce? Ne. No tak to ne. Počkej, to je jak z filmu Kruh. On si fakt jde po nás. On jde pro nás. Ježišmarja, dělej, zdrhej. Co to je za týpka, kámo? Kam se mám schovat? Pod postel, dělej, pod postel, dělej. On mě dostal. Počkej, takže já se fakt musím rychle schovat pod postel, jak jsme totálně v řiti. Sorry, tak to je creepy jak sviň. Tohle je creepy jak sviň. Myslím si, že tohle to je věc, kterou by asi nechtěl zažít vůbec nikdo. Že vám najednou z ničeho nic vyleze nějaká prostě postava z televize. To je fakt děsivý, co si budem. A zvlášť takovýhle děsivý týpek. Schovej se. No? Dobrý, jsem schovaný. Co se bude dít? Haha, je tam. Je tam. Ne, on ukradne Six. Ne. Ne. On jí ukradl. To si děláš srandu. Já už to chápu. Kohokoliv on ukradl právě přes to vysílání, tak se tady najednou zjistí, z něho takhle stala tahleta digitální stopa, nebo co to prostě bylo. No a on jí ukradl, on jí sebral právě do toho jeho světa a ta stopa tady chvilku byla, ale jako logicky nemůžeme do ní teďko vstoupit, aby se, nebo jako prostě nejde to, no. Takže my musíme teďko zachránit Six. Ježiši. No tak to bylo fakt jako hnusný. Jak se ale tam dostanu k němu, do toho majáku? O cože já budu muset vstoupit do té televize a jít za ním? To je jiná možnost, co já můžu teďko dělat. Jdem na to. Jdem na to, lidi. Jdem dovnitř. Šmarja, kam to vlastně jdem? Co to je za zónu? Jo, pozor, to byl spíš jako takový teleport. Takže on vlastně využívá ty televize jako takový teleport? Skrze různý jako takhle ty dimenze? Ale to je fakt divný. Fakt je to na jednu stranu zajímavý. Ty kráso. Však lidi může mi napsat do komentářů nějaký jako, ne že rady, to nechci říct, ale co vás ohledně tohohle napadne, protože to je fakt šílený. Teď máme další televizi, do který asi nejspíš musím taky vlézt, aby jsme teda zase šli dál. Dělej, pojď. Projdi. A objevíme se tady. Nice. Dobře, tak co teď? Můžu to posunout nějak takhle na druhou stranu. Ale jak se dostanu na druhou stranu já? Tohle bude celkem vtipný, protože já teďko nevím, jak se mám dostat na druhou stranu, jako. Když tam teďko nikdo není, kdo by mi pomohl. Počkej, nemůžu to nějak z toho schodit? Ne, to asi ne, co? Teď se vám přiznám, že fakt nevím, jak to udělat. Tohle bude ještě zajímavý. Počkej, vytáhni tu televizi až takhle nahoru, to je konečně, kam to můžu dostat, jo. On domů mi to nesjede. Co s tím teď? Maximálně mi napadlo, že to ještě nechám sjet tady dolů. A já se toho nějak jakože chytím, ale to asi nedojde. Já tam nedoskočím. No, tam já nedoskočím. To je hrozně vysoko. Pojďme zkusit vůbec, jestli si toho můžu chytnout.
Vypadá to, že se toho chytnout nemůžu vůbec, aha, zase jsem spadl. Protože mi ještě napadlo, že bych se chytil toho provazu nahoře a jakoby přeručkoval to nějak, ale to asi taky nevíde. Tohle je fakt divný, nebo mám jít prostě tady tudy? Hele, počkej, vylez tady nahoru, prosím tě. A jo, já můžu jít dál totiž. Já vím co, jasný, už mi to došlo, co mám dělat. Takže hele, já musím tu televizi dát teda tamhle nahoru. Ne, na druhou stranu, prosím tě, kámo. Musíme jít dát nahoru a my projdeme zpátky teda tou televizí a vylezeme tamhle. Tak, good. Teďko tam prosím tě doběhni a rovnou teda prolez tou televizí. A bum, jsme tam. Tak, jsem tady. Teď vlez prosím tě nahoru. Já jsem strašně zvědavý, jak se dostaneme jako do té... Do toho vysílače, to bude strašně děsivý. To bude fakt šílený. Tudy, okej. Okay. Hezky to přelez. Dobrý. Teď to přejdi tady. Přes ten hák se dostaneme na druhou stranu. Ne! Sakra! Jsem se totiž nerozhoupal, to je ta největší chyba, že jo? Takže, hop. Aha, rozhoupej se. Tak, dobrý. Hlavně jsem neskočil, já jsem se rovnou i jenom pustil, no. Dobrý, tudy. A tamhle hezky okýnkem dovnitř. Vylez nahoru. Dobro, jsme tady. Takže tady máme teda další televizi, kterou teda můžeme nějak využít. A vypadá to, že tady asi nejdřív spíš ta televize nefunguje. Proto já ji budu asi muset zapnout. Až teď funguje. Dobrý. Počkej, já mám i ovladač. Tak pojďme jít tady nahoru. Schválně, prolezu. Jo, prolezu. Dobrý, a mám ovladač, máme ho stále. Aha, já jich evidentně budu potřebovat asi víc. Tady jsem to vypnul, anebo zapnul. Takže je docela vtipný tohleto teda, jako abych se přiznal. Hele, a tady tudy někam ještě můžu jít. Kam schválně vylezu? No, běž. Kde vylezem? Úplně kde jinde. Hele, televize. Možná tady, když vyskočím nahoru, ne. Já si myslel, že bych možná mohl přeskakovat přes to, nebo já nevím. Hele, kde já vylezu, když vlezu do televize? Jo, já se vrátím tady sem zpátky. Mně napadlo, že ještě vlastně můžu jít tady tudy. Čiště na to, tady bude nějaký secret. Oh, čepice! Lidi, já mám po dlouhý době novou čepici. Pojďme si ji teda dát na sebe. Konečně mám novou čepici. Policejní čepice, kámo. Nice. Vypadám dobře, to se mi líbí. OK, takhle, pojďme dál. Vylez tam. A půjdeme teda zpátky. Já myslím si, že tam budeme muset asi udělat něco s tím vozejčkem, co tam je, jako tam, co tam je vzadu. Že ho tam budu muset nějak pošoupnout. Vidíte ho tady? Možná ho můžu odtáhnout, zkusím to schválně. Jo, můžu. Protože právě přes něj, super. Přes něj, můžu ho odtáhnout? Ne, nemůžu. Jo, takhle to jde, dobrý. Já budu přes něj muset asi skákat, právě si myslím. A můžu i po něm vylézt? Ne, nemůžu po něm vylézt. Tak... Já budu asi muset jít zpátky televizí. A budu muset nějak tady přeskočit přes tohleto, no to bude ještě vtipný tohleto. Počkej, op. Aha, dobrý. Tohle jsme dali v pohodě. Jo, tady nějaká židla. Tady se evidentně vydávala, tohle je asi pošta. Tady se vydávala pošta. Hustý. Takhle a takhle. Nice. Tady má poštovní barák. Všude samý dopisy. Zajímavý. Takhle, skočíme tady na tohleto ramínko a jedem. A už nemám teda ovladač, no, bohužel. Jsme vevnitř. Mám takovej dojem, že nám tady hraje televize. Že možná budeme moci projít. Jaj. Babičko. Mě si nevšímej. Hele, ne, počkej, to můžu vypnout. Hele, taky to vypnem, co se stane? Ne, vrát po mně. Aha. No tak to není moc teda dobrý, abych se teda přiznal. My se musíme zbavit té babky, protože ona nás jinak zabije. Fuuu, no tak to bude hodně zajímavý. Ale můžu otevřít lednici? Co se nachází v ledničce? Pá, to, že teda jako nic moc. Jo, ale můžu vylézt nahoru. Co tady můžu najít? Pá, já si říkám, co tady, proč jsem sem jako moh? To je taky trošku zvláštní. Dokonce můžu i dej do té, do trouby se schovat potom. Já mám takový blbej dojem, že budeme muset asi té babce toho sebrat tu televizi. No, hele, vidíte to? Jo, hele, počkej, tamhle zapnu televizi. Můžu vlézt do té televizi, aniž by ona si mě všimla? Ne. Dělej, projdi. Co to má dělá? Viděli jste to? Co to bylo za útok nějaký na mě, na moji osobu? No, musíme se té babky fakt zbavit.
Tohle fakt nevypadá moc dobře. Takže babičku tady takhle necháme. Zapnu si tu televizi tam na té druhé straně. Ježiš, má zase ten zvuk. Zase tenhle ten song. Zapni to. A já jdu teda asi tady za tu palandu, nebo ne palandu, za to křeslo. Dobrý. Vypadá to, že někam odešla. Já si dojdu k televizi. Zapnul jsem si televizi a projdem. Dobrý. Jestli má na tu televizi kouká tady. Ona je prostě evidentně strašně závislá na té televizi, že prostě furt na ní musí koukat. Děsivé vysílání, fakt že jo, ty kráso. Nechtěl bych být takovýmhle otrokem. To je fakt hnus to. Takže jdem teda dál. Vylezeme tady po tomhle tom. Tady koukám, že už zase taky nějaký týpek kouká na tu televizi. Vylez nahoru. Tak si budu muset zapnout telku tamhle. Dobrý. Musíme se ho taky nějak zbavit. Ha, počkej, o což já, když já mu vypnu televizi, tak on skočí dolů. Jen kvůli tomu, aby se mohl koukat. Čuš na to. O což jo? Hele, no fakt že jo. Úplně nemyslící je. Prostě musím se koukat na televizi, musím se na ní koukat přímo prostě úplně u ní. A tak radši skočím dolů. On, já si myslím, že on ani jako nevěděl. Rychle vez nahoru, ne? Nepadej. Dobrý, stihl jsem to. Myslím si, že on vůbec jako neví. Ale teď už je mrtvej, no. Logicky. Dobrý, jak jdeme teda pokračovat dál? Jako je to fakt děsivý, tahleta jako představa, no. Fakt děsivý. Jdeme dolů. Kolíčky dáme asi pryč. Mě by hlavně zajímalo, kdo sakra ty kolíčky, kdo tady věší prádlo. Uh-oh. Hele, tady nějaký člověk. Lidi tady jsou. What? Oni sami skáčou dolů? No má se mi spáchají sebevraždy. Oni vlastně jakoby koukají tamhle na to vysílání z té věže. Ale tak chvat, proč jako skáčou? On je k tomu vede? Ten štíhlej, vysoký týpek? On je k tomu vede? Jako je to možný, že on je jako k tomu vede? Já nevím, co si mám pod tím představit, ty kráso. Ale tady mám televizi. Počkej, televizi schod dolů. Ojoj. No a teďko by to mělo snad fungovat. Já kdybych teďko vlezl pár do té televize předtím, tak ona, já bych si jako vypadnul někam do hajzlu, no. To by spadl a umřel. Dobrý. Les, dobrý. Dal jsem to. Je jako šílený. Zatáhni. Jasně, já to chápu. Já budu se muset někoho nahnat, zapnout to a tím ho zabijem. Je, on tady někdo je. On sem někdo chce. Dobrý. Dělej, vytáhni to a utíkej. Zdrhej. Týpek je úplně mimo. Dělej, přepni to. Všiml jste si toho, že ty lidi ani nemají obličeje? Teďko to vidět není, ale já když jsem ho viděl, tak oni ani ty lidi nemají obličeje. Co se sakra stalo tady? To je fakt děsivý tohle jako. Dobře, tak tady tohleto zapnout teda já nemůžu. Můžu maximálně za to zatáhnout, ale nebo můžu zapnout telku. To neber, prosím tě, to je brambora. Zapni si televizi. Toto vypadá jako odpadkovej koš. Já musím na to skákat. Vypadá to jako odpad, no. Šmate Kentus tohleto. To je fakt hnusný. Jo, televizi vidím teda tamhle. To si prosím tě zatáhni tamhle k tomu a otevřel bych si výtah. Já si vlastně výtah pošlu asi nahoru, předpokládám. Nevím. Vypadá to na to asi. Tak jaká musíme jenom otevřít ty dveře a bude to v cajku. Tak. Dobrý. Ne, ještě se tam dostanu. Tak, otevřeme tyhle ty dveře. Jo, větší se mi tam nevejde. Žádná dírka. Kámo? Čušte na to, proč se mi to tady pootvírá? Můžeš mi vysvětlit, proč se mi tady vidíš to nade mnou, prostě jak se mi to tam pootevřelo. A když odejdu, tak se to zase znova zavře. Když přijdu k tomu, otevře se to. A je na tom oko. Tohle je fakt děsivý, já trošku si říkám, co to sakra je. Když tak mi to napište do komentářů, pokud víte, o čem mluvím. A nebo počkej, já tam ještě zkusím přesunout tohleto. A zkusíme možná vlézt dovnitř, pokud to půjde.
No, takže jsem tady u toho. Můžu ti pomoct? Já to nemůžu přitáhnout blíž, to je nejvíc divný na tom. Jak kdybych, kámo... Já nevím, jak kdyby tam někdo byl a prostě chtěl vylézt. Já nevím, co s tím jako... To je fakt divný. Hele, tak kašlem na něj, bohužel asi nejspíš to vypadá na to, že tam budou takový ty gnomové, nebo prostě takový ty malinkatý pidižvíci, protože vidíte, že i nad mojí čepicí je mu ta fotka s tím gnomem, tak je možné, že tam asi budou, nevím, můžete mi však napsat do komentu, jestli o tom něco víte blíž, mě by to celkem zajímalo, ale ne, nechoď k tomu, vyskoč nahoru a jdeme nahoru, jo? Nebo spíš takhle, jedem někam jinam. A mě by celkem zajímal i kam. Ještě vejš jedem. Ještě vejš, tady jsme byli. A to je všechno. A takhle můžu procházet televizí, jo. Jenom. Já ale potřebuji vejš. Tohle bude zajímavý. Teďko fakt nevím, jako co dál reálně máme dělat. No, nevadí. Já myslím si, že tady to asi dneska ukončíme. Doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud ti hoďte like. A... Pojedem dolů, že jo? No jasný, no. Takže asi tak. A jo, my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování zase z Little Nightmares. Já si myslím, že se musíme dostat do tohohle patra. Ještě nevím ale jak. Musíme na to nějak prostě přijít. Tak jo, to se mějte a zatím. Čus.